Vítám vás, přátelé, u tohoto videa. Ti z vás, kteří jste mě už nějakým způsobem zaregistrovali, tak určitě víte, že rád jezdívám na jezero Jaroslav. A letos tomu není jinak. Už jsem tam v červnu strávil jeden týden. A rozhodl jsem se letos udělat pár tematických videí, kde bych vám chtěl ukázat nějaké techniky lovu, jak se k lovu stavím, jak se stavím celkově k rybaření, jak třeba kempuju a spoustu dalších věcí. Toto jezero je soukromé, takže si můžu dovolit dost ukázat, nebo respektive si můžu dovolit ukázat všechno, protože nikdo mě nemůže napadnout, že propaluju nějaké místa na svazových revírech. Maximálně se najde pár jedinců, kteří mi napíšou, že si honím ego na soukromkách, takže jestli neuznáváte soukromkách a jste ti, kteří rozdělují soukromé vody, rovná se jednoduchá voda, svazová voda rovná se složitá voda a na soukromky jezdí jenom ty dýti, tak to rovnou vypněte a ani se nedívejte. A ti z vás, kteří teprve začínají s rybařinou, s kaplařinou nebo jste lehce pokročili, tak si myslím, že následující tři videa pro vás budou dost užitečné a že se dozvíte spoustu věcí, jak lovit. V tomhle prvním videu, nebo ještě jinak, videa budou tři, protože těch informací je opravdu hodně. Mám tady i dost taháků, co bych vám rád chtěl říci, takže jsem to rozdělil do tří videí, protože v jednom videí by to bylo hodně dlouhé, i tak si myslím, že každé to video bude kolem 20 minut, což si myslím, že je taková jakoby už dost dlouhá doba, ale snad to vydržíte. A první video bude o nějakém úvodu a ukážu vám dvě dobré místa všeobecně na lov kapru, a to je lov na plážích a lov přítoku. Druhé video to bude o lovu před potopenýma stromama, neboli před překážkama. To jsem se snažil udělat dosti detailně, abych vám tam všechno vysvětlil a vy se mohli tak vyvarovat veškerým chybám, které jsem dělal já a spoustu z nás asi. A třetí video bude, si myslím, hodně zajímavé, protože moc rybářů si myslím, že to neřeší. A to bude o kyslíkových zónách, protože jezero Jaroslav je hodně specifické a fungují tam kyslíkové zóny, takže člověk se tam musí přizpůsobovat tomu, v jakém období tam chytá a do jaké hloubky zrovna dosahuje kyslík, a na základě toho přizpůsobovat lovné místa, aby byl vlastně v lovu úspěšný. Toť úvodu a pojďme se teda pustit do prvního videa, které bude o chytaní z pláže a v přítoku. Ještě než se půjdeme pát do terénu a ukázat si, jaké jsou vhodné místa na lov kapra, tak mám tady pár poznámek, které bych rád předal začínajícím rybářům, anebo rybářům, kteří se chcou posunout někde dále a chtěli by se stát opravdu úspěšnými rybáři. První poznámku, kterou tady mám, je odpovědnost rybáře. Co tím myslím? Vždy za svým úspěchem i neúspěchem si stojím já sám. Ať už sedím u vody den nebo týden a neudělám záběr nebo nechytnu ty požadované čísla, jaké bych chtěl, tak vždy si za to můžu já sám. A můžu si za to já sám, protože veškeré rozhodnutí, co jsem během toho dne, týdne udělal, byly moje. Ať už jsem na háček dal cokoliv, kteréhokoliv výrobce, tak za to ten výrobce nemůže. Nemůžu si stěžovat na to, že prostě některá koule nefunguje, že nefunguje některý háček, nebo nefunguje některý návazec, nebo já nevím co. Jednoduše řečeno, nemůžu svůj neúspěch házet na výrobce. A to je jedno, jestli na výrobce koulí, háčků, šňůrek, silonu, prutu, navijáků, prostě vždy si nesu já sám zodpovědnost za své rozhodnutí. V dnešní době si žádnej výrobce, a to je jedno, na koho chytáte, nemůže dovolit dělat šmejdy nebo něco, co by nefungovalo, protože by automaticky zkrakoval. Pointa jenom v tom, že pokud jste neudělali záběr nebo nebyli jste úspěšní podle svých představ, tak jste udělali prostě jenom špatné rozhodnutí. Dali jste špatný návazec, dali jste tam špatnou kouli,
zvolili jste špatné chytací místo, byli jste na dobrém místě ve špatný čas, byli jste v dobrý čas na špatném místě a spoustu dalších věcí. Takže jednoduše řečeno, jestli se chcete posouvat dále, vždy hledejte chyby u sebe a nehledejte chyby v ostatních. Pokud s rybařinou nebo kaprařinou začínáte a nebo jste lehce pokročili a cítíte, že to není úplně ještě ono, že byste to potřebovali vyladit, že si v různých věcech nejste jistí, tak bych vám doporučil, abyste si našli jeden revír a tomu se třeba 2 roky věnovali. A prostě ho zkoumali a poznali ho. Sledovali tam, jak se pohybují ryby, jak migrujou, v jaký čas kde berou, v jaké období kde se nacházejí a tak dále a tak dále. Rozhodně bych doporučoval vybrat nějaký lehčí revír a lehčím revírem tím nemyslím soukromku. Jak už jsem za začátku říkal, tak nebo naznačoval, tak rozdělovat obtížnost kaprařských revírů podle toho, jestli to je soukromá voda nebo svazová voda, je tak trošku nešťastné, aspoň z mého pohledu. Protože obtížnost nebo jednoduchost revíru se nachází úplně někde jinde. Takže abyste si našli nějaký jednodušší revír, doporučil bych vám nějaký menší revír, třeba do 10-15 hektarů, protože jedna z nejdůležitějších věcí, kterou se musíte naučit dělat, je vyhledat rybu a chytat tam, kde se ryba nachází. A pokud půjdete na jezero, které má 5000 hektarů, tak najít tu rybu je trošku složitější než na revíru, který má třeba 7 hektarů. Takže lokalizace ryby je velmi důležitá a obtížnost tohoto nám vlastně určuje velikost revíru. Takže najdete si nějaký taky přiměřeně veliký revír, abyste tam mohli dobře lokalizovat rybu. A druhá věc, která podle mého rozděluje složitost revíru, je, jestli ta voda, jak já říkám, je bojlísová nebo není bojlísová. To znamená, že jestli na ten revír chodí rybáři a krmí tam bojlísem a chytají bojlísem, anebo jestli to je revír přírodní, kde těch rybářů tolik ještě nechodí, kde je spoustu přírodní potravy a kde ten kapr není až tak moc naučený na bojlís. Tady ten rozdíl je dost patrný. Když si vezmeme nějakou svazovou vodu v Česku, kde prostě ten rybářský tlak je, třeba Labe, mě teď napadá, a ti kapři tam jsou zvyklí na bojlís, tak je tam v úvozovkách jednoduše nachytáte, když víte jak. Pokud si zvolíte nějaký alpský revír, třeba před Salzburgem Monce, které je hodně hluboké, které je hodně rozsáhlé, je tam spoustu přirozené potravy, je tam malý rybářský tlak, nekrmí se tam bojlísem, nebo takřka vůbec ne, tak na takovém revíru budete opravdu složitě dělat záběry. Takže když to zase shrnu, najděte si menší bojlísový revír, věnujte se mu, naučte se sledovat tam ryby, lokalizovat ryby, dívejte se a jak se ta ryba chová, nebo nad tím přemýšlejte, chytejte tam a snažte se vše vyladit tak, abyste si věřili. Protože důvěra v to, co děláte, je velmi důležitá. Když potom z lehkého revíru půjdete na složitý revír, tak budete mít v sobě důvěru v to, co děláte a nebudete třeba panikařit po 3-4 dnech, že neděláte záběr. Budete vědět, že děláte všechno dobře, jenom třeba, že tam ta ryba není a musíte si na ní počkat, nebo třeba vyhodnotíte po 3 dnech, že jste na špatném místě a musíte se přesunout, budete vědět, kde se přesunout a tak dále. Prostě důvěra v sám v sebe a v to, co dělám, je velmi důležitá a tu získáte jenom tak, že budete dělat hodně záběru, že si všechno ošaháte, že si ošaháte návazce, pruty, vlasce, šňůrky, háčky a všechno kolem toho. A pak prostě tu důvěru naberete a můžete se vydat do vyšších sfér rybařiny. Dobrá, to by k úvodu bylo vše.
doufám, že jsem vás tím neotravoval. Kdybyste měli během všech těch třech videí jakékoliv dotazy, tak mi můžete napsat klidně na Instagram, nebo budu rád za zpětnou vazbu, jestli vám to něco dalo, nebo po případě, co byste se chtěli dozvědět, nebo co jsem zkazil. Můžete mi dát klidně zpětnou vazbu na to, co mám zlepšit. A teď už je to k úvodu vše a půjdeme se podívat do terénu na první video a to video je rybolov z pláže. A jsme u dalšího všeobecně dobrého a zajímavého místa na Kapry. Ať si to na první pohled nezdá, protože z videa to nepoznáte, tak přímo tady je pláž. Tady chodí místní lidi se koupat, scházejí tady do vody a navíc kousek dál jsou popadané stromy ve vodě. Koupací pláže jsou všeobecně, ale ne vždy, dobré místa na lov kaprů, a to z jednoho důvodu, nebo možná těch důvodů je víc, ale jeden z hlavních důvodů je, že lidé, jak vcházejí do vody, tak číří dno a tím pádem odkrývají novou a čerstvou potravu pro kapry. Takže kapři a i jiné druhy ryb rádi do těchto míst k večeru a v noci najíždějí a vybírají si tak čerstvou potravu. Tady to místo už je celkem vzdálené od mola, z kterého chytám. To je někde tam. Myslím si, že do 200 metrů to nebude daleko. Takže si něco povíme k tomu, jak chytám. Já se přiblížím co nejblíže k těm potopeným stromům, ale ne moc blízko, protože jak jsem říkal, tak chytám zhruba na 200 metrů a potřebuju mít nějakou manipulační vzdálenost, aby mi ten kapr tam nezajel. Tak první si nakrmím. Mám tady zase pelety se skopexem a krmným bojlisem. Tak jim tam pošleme dvě lopatky. Chytám tady jenom na plovečku Devil Krill. Položíme to tam a pak si ještě něco povíme. Máme to tam položené. Vyjedu si takhle krásně celou tu pláž. A tady zároveň s tím rohem mi končí šokovka a začíná šňůra. A tady v tom místě si to zabeklejdují. Jo, tady ho mám. Beklejduju to z toho důvodu, že tady chytám mají přes den a chci mít ten vlasec úplně u dna, aby se mi do toho, popřípadě, když se tady někdo přijde vykoupat, nezamotal. Tak, je to zabeklejdované. Ještě kousek popojedem. Natočíme se na molo. A jak můžete vidět, chytám na šňůru, a to ze dvou důvodů. Jeden důvod je, že 200 metrů je celkem daleko a potřebuji být rychle v kontaktu s rybou, jelikož jsem celkem blízko potopených stromů. A druhý důvod je, že v těch místech zhruba, kde jsem teď, tak pode mnou na dně je pařez nebo něco takového, prostě velká váska. A když chytávám tady s vlascem, který se potopí až ke dnu, tak tam vždycky uvíznu. Ono někdy stačí malý detail, jakože vlasec vymění za šňůru, která není
úplně potápivá, ale zůstává lehce ve sloupci a tím pádem se vyhnu té vásce. Tak jedeme na břeh. Super, to byl lov z pláže. Ve videu bylo řečeno, si myslím, že vše, že k tomu nemusím nic dodávat. Jenom mám tady napsanou poznámku, že jsem ve videu trošku přeháněl. Jak jsem přijel domů, tak jsem si podle map měřil tu vzdálenost od pláže k molu a není to 200 metrů, ale zhruba kolem 150 metrů, takže jsem si 50 metrů přidal a zjistil jsem, že ty odhady skutečně nemám moc dobré. Takže chytal jsem na 150 metrů od mola na té pláži a jinak bylo řečeno všechno. Tak jo, teď mám další krátké video z terénu a to je lov v přítoku, tak se pojďme na něho podívat. A dalším dobrým lovným místem jsou přítoky. Přítok je všeobecně dobrým místem pro lov skoro všech druhů ryb, a to ze dvou důvodů. První důvod je, že je to přísun čerstvého kyslíku. Je tady hodně okysličená voda, takže ryby, které mají rádi kyslík, tak se tady rádi zdržují. A druhým důvodem je přísun čerstvé potravy. Přítok nemusí být velký, jak vidíte, v tady tom případě ten přítok moc veliký není. Nemusí být ani moc hluboký, v tady tom případě určitě nemá více jak půl metru. A na lov kapra stačí skutečně minimální hloubka. 40 čísel, když ten přítok má, tak bych se nebál to tam zkusit. Přítok určitě doporučuji vyzkoušet. Nefunguje to vždy. Třeba tady konkrétně na Jaroslavu funguje letos poprvé. Za 5 let, co tady jezdím, tak funguje, jak říkám, poprvé. Do té doby to fungovalo všude okolo, ale v přítoku ne. Ale letos odtamtud Janča tahá pěkné kapříky. A ještě bych doporučil, jestli chcete na konkrétním revíru vyzkoušet přítok, tak si zjistěte, jestli tam je povolený lov, protože už jsem se setkal s tím, že lov u přítoku bývají zakázané, a to z toho důvodu, že ryby se tam prostě zdržují a kolikrát to bývá snadné je tam ulovit. A velmi dobrou příležitostí, kdy chytat v přítocích, je po deštích. Jak vidíte, tak dešť krásně udělá kal v jezeře a je to nový přísun vydatné potravy a kyslíku a kapři do tohoto kalu velmi rádi najíždějí. Super, tak to jsme měli lov v přítoku. Myslím si, že tam taky bylo řečeno všechno. Jen bych chtěl upřesnit, že jsem tím myslel přítok a přilehlé části přítoku. Nemusí to být přímo jenom v přítoku. A ještě bych vás chtěl jednou upozornit na to, když půjdete na konkrétní revír, abyste si zjistili, jestli v přítocích se opravdu může chytat. Já jsem se nad tím trošku zamýšlel, nejsem si tím vůbec jistý, jestli to není třeba v rybářském řádu nějak opatřené nebo tak. Popravdě v Česku se na svazových revírech nepohybuju moc, už řadu let se pohybuju převážně v zahraničí. Takže a v zahraničí mám zkušenosti s tím, že přítoky bývají často zakázané a je tam nějaký okruh kolem, kde se nesmí lovit. Tak se na to podívejte na tom konkrétním revíru a jestli to je povolené, tak určitě to doporučuji. Dobře, tak to by v prvním videu bylo vše a budu se na vás těšit v tom videu následujícím. Mějte se zatím fajn, dejte něco do praxe a brzy se zase uvidíme. Ahoj.